Dneska je 14. března roku 2014. A kam to jedeme, Lubomíre? Víš, kam jedem? Do Hradce Králové. Co to tam bude za akci? Bude tam veletrh cestovního ruchu. Vstupny platit nebudem. A v loni to bylo poměrně velký show. Takže uvidíme. Takže Stando, ještě kam jedeme? Kam to jedeme? Jak se jmenuje to město? Hádáš? Ano, výborně, je to Hradec Králové. Takže teď pojedeme kam? Do Rychnova autobusem. Do Hradce pojedeme vlakem. Na tamto mě to nedrželo. Když se mě to vypíchlo, to bych neměl šlápla. No jo. Kde to jsme, Lubomíre, teď? V Solnici. Vidíš to? Co tady děláme? Pracuji na Solnici na Petráku. Koho tady znáš? Koska. Potom? No, hovor dál. Koska. No a dál? Vejce. No a dál? A dál jsem taky. Na dvou stranách kniha. Johanides? Pan Johanides? Johanides, no. A Jana se jmenuje jak? Jana Šulcová. Jana Šulcová. Teďka nám to jede asi v 9. 9 přijde? Jo. Budu? No tak budeme, no. Pojďte, jo? Jak se ti spalo včera, Stando? Blbě. Co tě bolelo? Noha. Z čeho noha? Patnul. Jo, tamto. A ještě tě to bolí dneska? Jo, určitě jo. Druhá. Druhá? Aha. Trochu bolí, no. Jo, takže to je pořád. Stando, ty chceš ty rybičky teda koupit? Rybičky, no. A ty jsi Luboši, co? Dobrý, tak jo. To tady někde seženem. Stando, a tak jaký mají být ty rybičky? Chceš je s olejem nebo s rajským protlakem? Olejem, tak hledej. Jaký? Ty, které nejsou červený, tak to je většinou s olejem. Tak něco vyberem, podívej, toho tady hodně. Jasné. Jaký byla, nevím teď. Tak teď nevíš, ale s olejem, jo? No, Tak chceš pomoct vybrat? jo, byla, no. To zvládneš sám. Leza. Co jsi to ještě chtěl Stando koupit? Sír. Sýr? Patkovali. Plátkový. No, Tak ho hledem, tak ho jdeme hledat. hledat, ne? No tak jdeme hledat, tady jsou sýry, tak to zkusíme, jestli tam jsou plátkový. Tak mě veď. Budeme hledat plátkový sýr. Tak mě veď. Jsme se domluvili. Tady. Tak si jdi vybrat nějaký, který máš chuť. Kolik stojí tohle? Kolik to stojí? No. 32,90.
A ten je až moc tučnej, nedáš si nějaký mít tučnej a levnější? No nevím, jdete. Jaké? Dávni tam tohle nějaký krolevský. Tohle tam? Podívej se. Uzený parený sýr. Uzený parený sýr. Nechceš klasický Edam? No, udělám, no. Na který jsi zvyklý, tak koupíme, tak tam ještě podívej. Tohle bude Edam. Podívej se na to. Tam vedle, ne? Tam vedle, jo? Tady vedle, tady vedle. Tady? Ano, podíváme se na to. Edam cihla sýr 30%, tak to asi vezmeme. Lubomíre, poznáš, kdo to tady stojí? No to je přece ta zlá z ty pohádky. Nebo ta hodná? Hodná? Je to hodná nebo zlá? Je hodná? Hodná? Tak myslíš, že když je hodná, že se s tebou vyfotí? A tak jak myslíš, že se jmenuje? Je to? Nevím. Když znáš přece Mrazíka pohádku. Nasenka. Tak to je Marfuška ta hodná přece, ne? Nebo jak to je? Lubomíre, jak to je teda? Jak to je? Tak kdo to je? Mrazil zpátky. Já vím z pohádky, ale je to hodná nebo zlá? Hodná. Hodná je. A hodná je přece Marfuška, ne? No. Ale Marfuška ne, to je. Tak nám řekněte, Nasenka. Nastěnka je hodná, správně. Tak si řekneš si o to triko? Nechceš? Jo? Zkusíš to? Lubomíre, ukaž, jak jsi dostal tričko? Jo, modrý. Jak tyhle? A jo, tohle. Tak si Stando taky řekni o tričko. A ti daj? On ti daj tričko. Stando, tak jak to dopadlo s tričkem u klubce? Dali ti tričko, ale říkali, že to jsou asi dětské velikosti. No. Tak to když tak dáme nějakému tam menšímu klukovi. Já jsem ještě dneska moc neležel, takhle já můžu tohle. A ať se vám daří, jo. Kde ti to otevřít, jo. Já co obrany Dobrý den, paní, můžu vás přijďte se podívat na Tak Stando, jak ti chutnaly rybičky? Dobrý. Bylo to dobrý, jo? Aha. Ty druhý směs taky ne. Co? Ty druhý máš kde? Tady ještě. Máš je v tašce. Tašce. Tak až budeš mít hlad, tak řekni. Takže chlapi, co se nám tam nejvíc líbilo na veletrhu? Šášek. Šašek, Ještě ten. Nasenka. Nastenka. takže nastěnka a šašek a potom Ten, ještě ten. krakonoš. Kakonoš. Počátaj, no. Kakonoš. Ano, pouším dál. Nastěnka byla skutečně dobrá. Jo, byla dobrá, no. A nejdřív jsme jí říkali Marfuška, neurazili jsme ji, co? A, My jsme si to trošku popletli. no, zapletli, no. Takže ještě, kdo je hodnej, Stando, v té pohádce? Hodná je která? Marfuška nebo Nastěnka? Nastenka. A zlá je, Lubomíre? Víš? Zlá je? Hodná je. Nastěnka je hodná. A zlá se jmenuje jak? Jo. Marfuška. Markuška. Tak co jste si vybrali, chlapi? Tohle. Jo. Co to je? Jo. Čaj. Stando taky máš vybráno. Jo. No, dobrý. Takže tohle jsme v hotelu Černíkov, v Hradci Králové. Černíkov, jo? Už to říct bude. Černíkov. Možná teď se to jmenuje trošku jinak, ale my tomu tak říkáme.
Dejte si to do té konvičky, chlapi. Do té konvičky, ať máte ze všeho čaj, dobrý, kvalitní. Vytáhněte to a dejte to do konvičky. Udělejte to vrchní. Ano. Ale ten papírek ne, už Lubomíre. Ne, papírek ne. Ten papírek ne, ten tam bylo. Jedou. Takhle. Takhle, Stando, takhle to je přesný. No a dejte na to zase ten vršek. Vyše. Tak je to správně. A můžete si tam dát i citron do toho, taky do té konvičky, anebo do hrníčku, jak chcete.